S Jihomoravským krajem mám spojeno můj domov, skvělí lidé a slunce. Tak za těch 20 let kraje se tady neudělalo moc na železnici. Chystají se soutěže právě na železniční dopravce, kde kraj může skokově navýšit kvalitu a ušetřit z 1 miliardy zhruba 200 milionů korun ročně. Já bych asi šel dvěma směry. Jedna je taková zábavná. To znamená pokusit se udělat z Jihomoravského kraje místo největšího turismu v Česku, což by stálo opravdu pár peněz, mám spoustu nápadů v hlavě. A pak je druhá taková biznisová, udělat z něj Silicon Valley. Aby se to dalo dosáhnout, tak je potřeba investovat do vzdělání. Bohužel kraj má malý rozpočet, ale s těma 200 milionama za rok si může říct, co s nima udělá. Tak by mohl investovat do vzdělání. Sám zřizuje pouze střední školy, což je ten možná nejméně důležitý segment. Já bych investoval do náboru kvalitních učitelů do základního školství, ale právě také do univerzit. Základky zřizují obce, univerzity stát, ale přesto ten kraj může namotivovat ředitele, aby nabrali lektory, učitele ze zahraničí a tím pádem se snažili docílit co největšího největší vzdělanosti obyvatelstva a tím pádem přilákat zde nové a nové firmy. Vidím to právě v té železnici, protože když bude mít Brno silnou příměstskou dopravu, bude se to týkat tím pádem všech občanů kraje a tím pádem lidé do Brna nebudou jezdit auty, ale vlakem.